Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Tento týden pro vás máme reportáže Simulovaný únik čpavku na zimním stadionu, My a příroda, koncert v Klatovském kostele, vzpomínková akce ve spáleném lese, v Aníně se opět začalo tavit sklo, představují se vítání občánků v Dešenicích a Škoda sraz v Běšinech. V pořadu Na správném místě se vydáme do plzeňské restaurace Švejk. Právě nám začalo kalendářní léto a tak se ve filmu Týdne projedeme na motorkách se Sajdou. Vítejte na šumavském srazu Dněpr-Ural. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Magazín tohoto týdne bude patřit sboru dobrovolných hasičů v Malé Výsce. Ti vám představí okrskovou soutěž. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Dívejte se na Best of Limuzína. Hostem bude Fatty Pillow. A hrát se bude opět o dovolenou u moře. Pro dva, na týden, all inclusive. Stačí si nás zapnout a vše se dozvíte. Ve hře je řecká destinace Chalkidiki a čtyřhvězdičkový hotel přímo na pláži, která se pyšní oceněním za perfektní kvalitu a čistotu vody. Tak kdo z vás poletí? Těšíme se v limuzíně i na Facebooku a Instagramu. Limuzína s Mírou Hejdou. Před 10 lety oslavila první narozeniny znovu otevřená diskotéková vila v Klatovech. Ve filmu z archivu můžete společně s námi zazpomínat na tyto časy, kdy klub úspěšně fungoval a doslova praskal ve švech. Vysíláme od čtvrtka do neděle, 1:30 předpoledne, v 8:00 večer a o půlnoci. I tento týden pro vás máme další díl Sola Sida. Již naposledy zavítáme do Plané u Mariánských lázní. Vysíláme od čtvrtka do neděle v 17.30. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.